Ahoj, já jsem Eliška a pomáhám cizincům učit se česky. Dneska se podíváme na to, jak se naučit česky tak, abyste mohli vyřídit v češtině všechno, co potřebujete, abyste mohli mluvit česky se svými kamarády, s rodinou nebo s kolegy. Podíváme se na to, jak se naučit česky tak, abyste mluvili plynně a hlavně, abyste se cítili dobře. Tak, jdeme na to. Pokud chceme plynně mluvit cizím jazykem, tak nejlepší strategie podle mě je se ten jazyk neučit. A hned vám vysvětlím, co chci říct. Pokud se učíme češtinu jako předmět ve škole, tak se typicky učíme gramatiku, učíme se slovíčka, učíme se nějaká pravidla. Vidíme češtinu jako systém a snažíme se ten systém popsat nebo pochopit. Jak fungují konjugace, jak fungují deklinace, jak fungují koncovky, jak fungují prepozice. Jenže my češtinu nechceme studovat jako předmět ve škole. My chceme ideálně češtinu používat jako nástroj, třeba jako kytaru. Kytara je nástroj, který nám pomáhá vytvářet, produkovat hudbu. Nedávno jsem slyšela jednu skvělou lektorku angličtiny, která řekla větu Don't study English, live English. Takže v našem případě don't study Czech, live Czech. A já s tím naprosto souhlasím. Když se řekne učit se, tak si představím předměty ve škole. Fyzika, biologie, dějepis. Pokud se rozhodnete, že se budete učit češtinu, tak si myslím, že budete mít i ten stejný pocit. Ne, dneska se musím učit česky, protože zítra píšeme test. A možná se i naučíte něco nového. Naučíte se to, napíšete ten test dobře, napíšete ho na 1 a potom si řeknete, super, mám to za sebou a teď zase týden nemusím češtinu vůbec vidět. Ale takhle to nefunguje. Nemůžete si říct, že teď budete rok studovat češtinu, že teď se budete rok učit česky a až se tu češtinu naučíte, tak potom už ji budete umět, všechno bude perfektní a už se nikdy nebudete muset učit. Pokud chcete češtinu opravdu používat, tak ji musíte začít žít. Musíte se češtinou obklopit, musíte ji dostat do svého života. Čeština musí být všude kolem vás. Musí to být součást každého vašeho dne, vaší každodenní rutiny. Pokud se rozhodnete češtinu žít, tak je to proces, který už nikdy neskončí. Je to podobné, jako když chcete třeba zhubnout. Taky to nefunguje tak, že na půl roku přestanete jíst jídlo z fast foodu a budete každý den cvičit, zhubnete a pak si řeknete, perfektní, už jsem hubená a teď můžu zase celý den ležet na gauči a jíst čokoládu. Musíte z toho ideálně udělat nový životní styl. Musíte změnit svoje zvyky, musíte změnit to, co každý den děláte, musíte jíst zdravě, většinu času musíte pravidelně cvičit. A s češtinou je to podobné. Pokud se naučíte česky, pokud se naučíte cizí jazyk, ale nepoužíváte ho, tak ho postupně začnete ztrácet, začnete ho zapomínat. Takže je důležité si z češtiny udělat nový životní styl, který mě baví, který si užívám a který se mnou zůstane už na pořád. No a jak to prakticky udělat? Začněte češtinu používat jako nástroj k tomu, abyste se učili nové a zajímavé věci. Pokud máte rádi cvičení, pokud rádi cvičíte, hledejte si třeba videa na internetu, kde je český instruktor, který vysvětluje a mluví v češtině. Pokud rádi vaříte, hledejte si recepty nebo blogy v češtině. Pokud máte zahrádku a pěstujete zeleninu a bylinky, tak si hledejte informace o zahradničení v češtině. Poslouchejte hodiny a hodiny a hodiny česky. Poslouchejte zajímavé podcasty, audia, videa, dívejte se na seriály, dívejte se na filmy. Konzumujte obsah, který vás baví a který vás zajímá, ale dělejte to česky. Konzumujte obsah, protože tam je Harry Potter, protože tam je cvičení, protože tam jsou make-upové tutoriály, protože tam je cestování. Konzumujte zajímavý obsah, ale v češtině. Čeština je váš nástroj. Najděte si české kontakty a české kamarády. Jeďte s nima na výlet, běžte s nima na pivo,
Zahrajte si s nima volejbal a mluvte česky. Používejte češtinu jako nástroj, díky kterému budete objevovat svět a bavit se. Používejte češtinu jako nástroj, díky kterému se dozvíte nové a zajímavé věci. Pokud se češtinou obklopíte a stane se součástí vašeho každodenního života, pokud budete poslouchat češtinu, dívat se na filmy, dívat se na seriály, mluvit, hledat si informace v češtině, tak se pomalu, ale jistě začnete zlepšovat. Možná si toho ani nevšimnete a za pár měsíců se zastavíte, podíváte se zpátky a uvidíte, co všechno už jste se naučili a jak moc jste se zlepšili. A že to vlastně nebylo zas až tak těžké. Budete se učit češtinu přirozeně a bez stresu. A samozřejmě neříkám, že se vůbec nemáte učit gramatiku nebo slovíčka, nemít učitele, nechodit na lekce. To ne, ale podle mě by to nemělo být to zásadní, to primární. Nejdůležitější podle mě je si češtinu užívat. Neměla by to být otrava. Pokud si řeknete, dneska se zase musím učit česky, tak co tady mám? Lokál, plurál. Tak vám to dlouho nevydrží. A nakonec ještě jedna dobrá, pozitivní zpráva. Čeština je dovednost. Nebo mluvit česky je dovednost. Je to stejné, jako když se učíte plavat, nebo když se učíte jezdit na kole. Na začátku je to těžké, musíte skoordinovat všechny pohyby, nejde vám to, ale čím víc to děláte, čím víc to opakujete, čím víc to trénujete, tak tím je to lepší a jednodušší. Čeština je dovednost, mluvit česky je dovednost a zvládne to úplně každý. Takže dobrá zpráva je, že to určitě dokážete, důležité je jenom každý den trénovat a užívat si to. Pokud se chcete česky učit přirozeně a chcete češtinu začlenit do svého každodenního života, tak vás chci moc pozvat do svého online programu, který se paradoxně jmenuje Study Like a Pro. Učte se česky jako profík. V programu vám krok za krokem ukážu, jak vzít učení se češtiny do vlastních rukou. Ukážu vám, jak se učit efektivně a zábavně a hlavně, jak začít češtinu konečně opravdu používat. Jak začít češtinu používat jako nástroj. Link najdete dole v popisku a já se na vás moc těším. To je všechno. Zatím ahoj!